Ještě nás nechytili, ale podařilo se nám přiblížit více k celebritám. Přinášíme vám z Brusu nové závěry. Pojďte se s námi na to podívat, ale pšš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 š
Podařilo se nám odchytit další celebrity, díky čemu vám přinášíme nové rozhovory a nové záludné otázky. Ahoj, můžu se tě zeptat na pár otázek? Jo, no, tak zeptej. Co děláš na téhle akci? Hraju, samozřejmě, že hraju. Nejlepší. Proč máš takový nepořádek v kufru? Prosím, proč mi lezete do kufru? Co si to dovolujete? Zjistili jsme, že nedojídáš obědy. Co nám k tomu řekneš? Co? Bacha! Co tady děláte? Už je konec s kupováním drahých kamer. A víte proč? Je to, protože jsme s naším týmem vymysleli a profesionálně otestovali náš Ambrošpion Pro Mini Ultra 3,2. Díky němu můžete sledovat pořadatele akce či vašeho crushe. A nyní si to naši hosté můžou otestovat. Ale děkuju. Musím. Tyjo, celkově velikostně je to dost malý, takže se to všude půjde jako vejít. Je nejlepší, aby se vešel úplně všude. A ten materiál, to je z nějaký látky? To je z nějaký asistence? Ano, je to z látky. A když to spadne, tak se to nerozbije. Ano, extrémně kvalitní. Nejlepší kvalita v Česku. Samozřejmě všechno z kovu. Tak já si myslím, že už nemusíme to dál zdržovat a můžeme jít již rovnou na cenu. A nyní k ceně. Původní cena byla 50 000 korun, ale my pro vás máme exkluzivní akci. Když si to objednáte přes toto telefonní číslo, platíte jen 2734 korun a 13 haléřů. A navíc, když budete první, tak dostanete objektiv zdarma. A proto volejte na číslo -123 123 456 789. A nyní nám už někdo volá do studia. Dobrý den. Dobrý den. Nemůžu uvěřit tomu, že jsem se dovolala. Já bych měla zájem o tu kameru. To bylo na mě? Ne, mami. S kým to zamluvíš? Omlouvám se, to nebylo na vás. A stojí to vážně jen 3 000 korun? Cože? Ty chceš zase za něco vyhodit 3 000 korun? To si jako myslíš, že peníze rostou na stromě? Mami, mlč. Jak to se mnou mluvíš? Moje adresa je na... Že ty si zase povídáš s tím divným Karlem na Skype. Mami, ne. Okamžitě to polož. Tak bohužel se nám přerušilo spojení. Jestli si chcete koupit Ambrošpion Pro Mini Ultra 3,2, tak volejte na toto telefonní číslo -123 123 456 789. Zdrháme! Zaslechli jsme o show, které se zúčastní mnoho celebrit. Kdo má největší talent, o tom se dozvíme za malý okamžik. Energy is fine.
tajemstvím ovládnutím celé místnosti se umístila Petrikolová. Komplikace se nám dnes podařilo zdokumentovat práce celebrit a jejich skryté talenty. I zítra budeme pokračovat v naší misi a nadále vás budeme o všem informovat. Pro Bulvau Show Miroslava Vladiková a Temi Ogunvaler.